Východočeští policisté vyšetřují sérii loupežných vražd, při kterých měl manželský pár ze Slavošova u Kutné Hory zavraždit 8 starších lidí. Jakou asi intenzitou mohl mít ten úder podle vás? Takhle. Jedna z největších sérií loupežných vražd u nás dnes přinesla velké překvapení. Krajské státní zastupitelství potvrdilo, že policie při vyšetřování případů vraždících manželů Stodolových závažně pochybila. Manželé Stodolovi zavraždili celkem 8 lidí a přitom 4 z těchto vražd kutnohorští policisté původně uzavřeli jako sebevraždy. Se domnívám, že není únosné, abych ve funkci ředitele dále zůstal. Některé vraždy byly uzavírány jako sebevraždy nebo náhlá úmrtí. Na základě skandálu policie rozjela prověrky stovek sebevražd za poslední roky. Případ největších masových vrahů v české historii dnes začal projednávat Královéhradecký krajský soud. Manželé Stodolovi jsou obviněni z 8 vražd a 2 pokusů o ně a hrozí jim až doživotní trest. Královéhradecký krajský soud dnes vynesl rozsudek nad nejbrutálnější manželskou dvojicí v novodobé historii Česka. Trestnou činností tohoto charakteru a v takovém rozsahu jsem se setkala poprvé u manželů Stodolových. Případ Stodolovi. Už teď pouze na Vojo.